Dámy a pánové, já vzdělám mýho dalšího dílu na hru Assassin's Creed Brotherhood. Jdeme okamžitě na to, ať to spojí za to. Celková synchronizace 7%, je to hodně bídné, ale my to teďka rozbijeme, co to půjde. Je to tady. Už jsem pořešil češtinu, už to je v češtině. Teda ještě to čeknem. Teďka titulky. Kalmatevi. Vidíte to? Je to tam. Where have you brought me? Do piče jsme tě vzali. A man left you here. Nějaký muž mě tu nechal, no. Only this. You are to meet Messer Machiavelli in front of the Mausoleo di Augusto. Let me help you get dressed. Hezky mi dejte oblek spát. The same man who brought me here gave me these clothes. Si, messere. Řím, leden 1500. Roma. Roma. Yes. Or what is left of it since the Borgia came to power. And the mausoleo. Unfortunately, you cannot see it from here. How about from the top of that church? Yes, but the stairs up are closed. That should not be a problem. Vi ringrazio di tutto quello che avete fatto per me, buona donna. Addio. Druhá sekvence. Divokost tigrů. To zní velmi zajímavě. Jako nový, najděte doktora, který vám vylečí rány po útoku na vilu a poté vylezte na kostelní věž, abyste našli Mausoleo di Augusto. Ještě bych možná poladil grafiku a... Kolik to? Dobré. Ale nevím, kde to je. Obecné. Necháme to být. I need to find the doctor. Musím najít ty vole. On jako fakt nemůže ani běžet. My arm. Oh, that hurts. Tak. Salute. I require medicine. Let me look. Someone your age cannot recover from a wound like this with medicine. Here is something to dull the pain. You will heal over time. Grazie. 4 out of 5 doctors would suggest leeches, but they have not proven effective against such things. However, I can recommend several good colleagues around the city. Do you need anything else? I can set bones, stitch cuts, apply poultices, and even improve the humors. Oh! Byly obnoveny schopnosti. Paráda, paráda. Dej mi léčky. Tak, dej mi léčky. A my jdeme zaběhat. Wow, super. A myslel to dobře. Tak. Dobré. Tak. Pojď mi. Bez nějakých problémů jsme nahoře a jdeme tam asi najít to mausoleo.
To miluju, to miluju, to je na Assassinovi to nejlepší. No kdo by to nemiloval. Do Senu, do Sena. We will show him how things operate under the Borgia. Machiavelli can wait. Machiavelli počká. Proč jako? On mě nevidí. Vidí. Zmrde. Ahoj, ahoj. Ahoj. Dobré. Hezky opatrně, hezky opatrně. Ať nás nevidí. Koukos, opět čekám akci, opět čekám akci. Hezky pomalu chalani, hezky pomalu. No běžte, vole. Kurva, půl hodiny vám to trvá, než se rozhodnete někam jít. Prostě odnume, jdu a odstrčím ty lidi do piče. Jednoduchá práce. A objíždějte nějakou akci, nebo mě tady chodit za váma a čím jedna vám na vaše prdele. Takže, prosím vás, už byste mohli třeba dojít tam, kam chcete dojít. Čekám, že se otočí. Manžel. Manžel. Nedostanete se pod jeden čtvrtek zdraví, 100% synchronizace, super. To jsem přesně chtěl. Povedla se. Ale zavrl ti ženu. Byla při krásná, krásná, ty vole. Until that porco defiled her. I wish he just killed her. I wish it just killed la mia amata. People who saw her grow up cheered when he spat on her. Smiles on their faces when her neck... I understand. How can you? My Livia was innocent. I have lost family to the rope. To treachery. Il Carnefice watches from his home on the hill above. He threatens to hang me if I cut her rope. Skvěle provedeno. Il Carnefice žije na konci a dohlíží na šibenici a najděte a zabijte ho. Zabijte svůj cíl pomocí skryté čepele. Víš, a jak bych ho zabijel? Take her down. I will deal with Il Carnefice. Jako jak jinak bych ho měl zabít? Já zabijím přece. A Hidden Bladeou. Tak. Tady použiju tenhle ten super výtah. Ups. Paráda. Tady se chtěl dostat na toho
Carne ficha. Fico, to je Fico, prezident. Zelenskej, bývalý. Hele, hele, to chce trošku taktiky, trošku taktiky. A mám ho, ha, zmrde. Bylo jednoduchý, bylo úplně jednoduchý a teď si ještě zabojujem s typkama. Requiescat impace. Jako to můžu, že jenom requiescat impace a jdeš do piče, jo. Hej. Jak bych mu chtěl bavit, byl jsi zlej člověk. Tvoje skutky už nikomu neublíží, nebo něco takového. Ty vole. Ne. Ale. Tak, zmrdí. Víš, co tě čeká? To tě čeká. No, ši, kdybyste byli jiní, kdybyste mě poslouchali a radši se do toho nepletli, tak vlastně vám nechám žít. To je prostě váš problém, že jo? Au. Pojď. Takhle. Leky. Nahned. A tam potřebuji se vstát k tomu. Kovářovi. Takže Kovárison. Měl mi jít tady dole. Dobré. Ale jsme v klidu. Tak. Tady máme peněz. Jo, plný hovno. Počkej. Ne. Zbraně. Není na skladě. Cože? Začínáte pěkně srát. Tady není na skladě. Co to kurva dovolujete? Ale tady by někde měla být další mise a tam vidím... ...připraveného... Au! Machiavelliho. Nicola. Ezio, what a surprise to see you here. I thought you had sent for me. Never. News of the villa attack has spread across the city. We were certain that you were dead. Not yet. I am still very much alive. The Borgia must not discover that you escaped them. Mluví člověk ve městě. Doprovodíte Machiavelliho přesím, kdy budete po cestě potkávat nebezpečí. Zabijte kapitána Borgiu tím, že ho hodíte do lešení. Jako pokusím se. Pokusím se. Čát. Já, že přitahu pozornost, ty vole, to ty? Vypadá jak onen Dracula. V tom habitu. Draculis.
a pýtá nám proč olešení. You would be wise to purchase missing equipment. You will not live long in Roma without supplies. Tady bys mi dáš peníze. Já mám svou čepel, přesně tak, já mám svou čepel. Fortunately, I can help you. Oh, grazie. While you're in my debt, perhaps you will listen to reason. As soon as I hear some, I will let you know. Why not stop and see what I have here, I mean? 400 stiletto a římské nárameníky. Vyhledal opravu zbroj, římské nárameníky, přesně tak, to potřebujeme. A stiletto, říkal. Jo. Tak to máme, ale ve dvojce jsme si všechny tyhle ty věci koupili. Já nechám, proč si je musím koupat znova. Ne, v prdeli. Ukaž mi, to je díka. But I'm not going to Firenze. Oh. There will be no peace until we rise up against the entire Borgia family and the Templars who serve them. I do not recall such brave talk at Monteriggioni. How could I have known that they would find me so quickly? That they would kill Mario? Rodrigo surrounds himself with snakes and murderers. Even his daughter Lucrezia has been sharpened into one of his most artful weapons. But she pales in comparison to the man behind the Villa. He is ambitious, ruthless, and cruel beyond imagining. The laws of men mean nothing. He murdered his own brother to take power. He knows neither danger nor fatigue. Those who do not fall by his sword clamor to join his ranks. Powerful Orsini and Colonna families have been brought to kneel at his feet. The King of France stands at his side. Give me his name. Cesare, head of the papal armies. Cesare. What does he intend to do with his power? Tak ty půjdeš. That I still do not know. But Ezio, Cesare has set his sights on all of Italy, and at this rate he will have it. Is that admiration I hear in your voice? He knows how to exercise his will. A rare virtue in the world today. You have it. Your action will bring their just desserts. Okay. Jak dlouho takhle půjde Machiavelli? Kurva. Co mi říkal, že se blížíme k našemu místu určení. Ne? No. Should we not travel by horse? Roma is quite large. As Cesare's conquests in Romagna continue to succeed and the Borgia grow in power, they have taken desirable areas of the city for themselves. We cannot use the stables here. Oh, the will of the Borgia is law now? What are you implying, Ezio? Do not play dumb with me, Machiavelli. Do you have some kind of plan? I am improvising. Tak, seru vám na 100% synchronizaci, já ho chci zabít. No, lešení, tady je to lešení. Kdyby brali tohle, tak to je lešení.
Já chci ještě odpálit tohle. Jak by to šlo? To půjde. Tak. Do pochvy. Je tady překlad. Aha. Léky. A já jsem to chtěl... Kurva, lítá mi tady mura. Prdele. Just because you kill a few guards does not mean the people will grant access to the stables. You are right. We need to send a secret. Teď jsem to chtěl zrobit, kurva. Proč to musím kvůli příběhu dělat až teď? Ty vole, neserte mě. Kam chalani, neštvěte mě. Jako po degrasi byl zabit. To je dobře. Potřebujeme zase ten vliv dostat pryč, Borgiové. Rodina Borgiů tady začíná mít moc velkou slávu, to se mi fakt nepáčí. Teď to půjde. Teď to prostě půjde. Tak spíčené. Jasně, zapálit. Není možný, ale to je celko, nevím, jestli to jsou synchronizačky, ale toto je ještě takový bonus. Zapálíte prostě budovu. Ano, stále jsou lidi na prodej a já se je koupím. Já si koupím mu stáj, protože to byl můj sen. Mít koně. Vylepšit. Tak. Renovace. Nahned. Pokud chcete, ty vole, pokud si chcete to musí zopakovat. Doprojte Machiavelli do Campidoglio, nestraťte žádné zdraví. Lehce nabil, lehce pozbil. Ale tohle už jsem schopný zvládnout. Naskočím do koníka. Já musím zavolat koně, já mám koně, vidíte? Ježíš. No ale Machiavelli, jdeme, jo, jako. Ty vole, zase. Já vím. Čekej. Dobrá, už jsem s tebou. Pantheon. You excel at opening wounds, Ezio. But can you also close them? I intend to heal the sickness, not treat its symptoms. Stop sparring with me. Fine. Let us talk openly then. Rodrigo Borgia's death would not have solved anything. I am inclined to disagree. Look at this city. The center of Borgia and Templar rule. Killing one man will not change things. We need to take away the source of their power. Are you suggesting we appeal to the people? Maybe. Relying on the people is like building on the sand. You are wrong. Our belief in humanity rests at the heart of the Assassin Brotherhood. Oh. He must be from your inner circle. Go, get back what he has stolen. I will wait at the Campidoglio. Dopadněte zloděje. Give me back my money. What? Hey, come back here. Hey.
You are making a big mistake. Tak. What game are you? You tell them before I regret sparing your life. Mám to. Jste do prdele. Jste do prdele. Tam máme hlavní misi. A dáme ještě tady tu misi. Pak bych to tady tak uzavřel. Zase Machiavelli. Co mi povíš? Did you liberate your money from our friend? I did. A small victory. They are up. And in time with work, we'll have a few dozen more. And in time, Cesare's gaze will return to us, and we'll be broken again. Now, where is my contact, Vinicio? He should have already intercepted the letter. Follow me. Tak, donese poštu. Sejděte se s Machiavelliho kontaktem a skryjte dopis, který nese. Dostaněte kuriéra Borgiu do jedné minuty. Dobré. A subíte Machiavelliho do Kolosea. Jdeme na to. Uměte ale ty vole. Šone, drž hubu. The people quite easily. When did you become so cynical? I merely describe the reality of Roman things. But all may not be lost. The good news is that we have allies in the city. How much longer this will last, however, I cannot say. Duck. He was attempting to steal official Vatican mail. Perdonatemi, signore. You must be mistaken. Who are you working for, ladro? I am working for no one. Then no one will care what we do to you. Help put your eyes up. Grazie. Where is it? The courier still has the letter. Ezio, stop him. Find me at the Terme. Chytneme ho, pojď. Aha, do jedné minuty, mám to. Utíkej, jak stará žena. Získám zašifrovaný dopis od Borgiu. OK, ale já tady. A pusťte Animus, abyste... SMSky? Dobré. Dámy a pánové, SMSky a takovéhle věci přečteme v dalším díle. Pokud se vám tento díl líbil na hru Assassin's Creed Brotherhood, dejte like. A my se vidíme u dalšího videa. Jdeme teda, čus!